Proč zrovna Misi Sporty? Tak já jsem delší dobu uvažoval o nějakém systému, hledal jsem něco, co je zaměřený na sport a Misi Sporty jsem objevil na internetu. V podstatě jsem našel pana inženýra Tulpu, který tady Misi Sporty zastupuje a spolu jsme se spojili a začali jsme na tom projektu pracovat. Já jsem měl s tím projektem nějaký úmysly, trošku malinko jiný, ale v průběhu doby se nějaké okolnosti změnily a já jsem uvažoval, jestli prostě v projektu pokračovat dál nebo ne. Nakonec teda musím říct, že jsem velice rád, že jsem se rozhodl ten projekt dokončit a dotáhnout do konce. Co vás na Misi Sporty zaujalo? Zaujal mě vůbec celý koncept. Mně se hrozně líbí, že je určený pro všechny věkové kategorie. Myslím si, že tady můžou cvičit jak mladí děvčata, tak starší ženy. A když jsem zjistil, že ten koncept zakládala bývalá světová tenisová jednička Steffi Graf, tak si myslím, že určitě bude propracovaný a svědčí o tom určitě i počet klubů. Dneska už jich je více než 700 v celé Evropě a cvičit chodí už více než 250 000 ženských, takže já si myslím, že určitě ty výsledky tam jsou. Proč zrovna v Jablonci? To je otázka, kterou jsme řešili hrozně dlouhou dobu. Samozřejmě společnost chtěla první klub otevřít v Praze. My jsme byli malinko proti, nebo já jsem byl proti, protože je to časově náročný, s prostorama náročný. Malinko jsme se dohadovali, další varianta byl Liberec. Tam jsme nenašli zatím vhodný prostory a naskytl se příležitost Jablonci, já jsem hrozně rád. A vidíte sám, že prostě ta návštěvnost tady je vysoká. K dnešnímu dní máme 300 členek a neustále ten zájem roste. Jaké máte další cíle? Tak ty další cíle jsou v podstatě dva. Jedním z nich je tu naši síť, kterou bude vlastně přímo společnost nadále rozšířit. To znamená, mám ještě zájem o liberecký region a o region Mladé Boleslavi. Tím dalším cílem určitě bude získat master licenci a zastoupení na Českou a Slovenskou republiku. Tak věřím tomu, že po úspěšném vstupu Misi Sporty na český trh se nám to podaří. Zároveň s námi Misi Sporty vstupuje i na ruský trh a otvírá nový klub v Moskvě a myslím si, že teda to je pro nás čest, jako když současně s Moskvou otvíráme i v Jablonci nad Nisou.